ráda. Já jsem strašně dlouho nevlogovala a dneska jsem si řekla, že dneska je ten den na to opět vlogovat. Jsem doma a jako sama doma, já totiž jako bydlím v Praze, už tak nějak dojedu, mám tam ten byt. Ale jako já tam přes léto, popravdě, co se dá v létě dělat v Praze? Když nejste zas tak sociální, prostě nic, jako ani ty procházky vás nebaví, všude je vedro, ulice jsou takový jako napůl plný, přitom jako prázdný, protože všichni jako opouští Prahu podle mě. Já trošku řeknu backstory tohleto. Za prvý nechce se mi být v Praze, protože tam není co dělat, a za druhý mamka teďkom odjeli se sestrama, celá moje rodina odjela na dovolenou někam do Brna a mně se nechtělo. Ne, že by věk byl jako nějaký odůvodnění. Kdyby jeli k moři, tak já jsem tam jako hned. Takže teda na dovolenou jsem s nima nejela takhle do Brna. Zároveň my máme psa a to bylo vtipný, že ono jako nikdo nějak nedomyslel, kdyby se o toho psa staral. A já jsem totiž uvažovala, že bych možná jela jako ještě na poslední den. Skoro až v den odjezdu se tak jako řekl, ty máme psa. V tom Brně chceme být týden. Jako ono by to šlo vyřešit, jo, ono kousek bydlí děda, takže. Moje tělo je plný problémů a bolestí, protože jsem sem přijela v sobotu a v pátek jsem byla na očkování druhé dávky Pfizeru a bylo mi potom strašně blbě, až ten druhý den teda. Ten první den jsem zvládla úplně v pohodě. Jestli mě sledujete na Instagramu nebo jste viděli můj TikTok, tak tam jsem to říkala. Ale fakt jako ten druhý den já jsem měla jako pomalu 40, nebo tak jsem se cítila. Já jsem tady vyloženě prostě ležela na zemi a naříkala. Ale v pohodě, jako tím, jak vy se pořád uklidňujete tím, že to, že máte takovouhle reakci, znamená, že vaše tělo bojuje a to jako je to správně, tak tím pádem jsem to tak nějak jako doklepala. A druhý den mi bylo úplně v pohodě, jako úplně dobře. A druhá věc, ten druhý den právě, když už jsem jako tak nějak si tady hopsala, byla jsem taková spokojená už, tak jsem šloupla na včelu. Po klidně jako 20 letech bych řekla. Já jsem se teďkom nedávno ptala přítele, co to je za bolest, když šloupneš na včelu, protože já si to nepamatuju a přišlo mi to už jako mýtus, ty včely. Potom jsem si paradoxně s ním volala. A chodím si po té zahradě a najednou prostě jsem okamžitě věděla, co se stalo. Letěla jsem do koupelny, tam jsem si to prostě lidovala. Pinzetou si vytahovala to žihadlo. A dobrý. Trvalo to asi 3 dny, co jsem jako skoro nemohla chodit. To je moje pyžamo, mimochodem, nejlevnější pneu. Já miluji spát prostě takových těch věcí, které jako nikdo nepotřebuje. Asi to XXL podle mě jako vytvářel jednu velikost tohohle trika a to je tohle. Čekali, že to každý spíš jako použije na hadr, na prach a já jsem si řekla, ne, já. No, chci spát. Já třeba nesnažím noční košile nebo pyžama. Komplet to, že má někdo prostě triko a takový ty jako kalhoty. Jako nechápu, jako spí v tom někdo, nebo to je jako jenom nějaký reklamní tah tady na nás všechny. A vytvoření iluze prostě domácí pohody. A ty noční košile je takový, nevím, byl v tom člověk právě debil, když vyleze z postele. Takže to taky nedávám, no. Takže prostě já vám ukážu moje pyžama teďko. Jo, já jsem včera uklízela, protože můj pokoj teď až na tu hromadu vypadá prostě krásně. Prostě všude čisto, jo, a to, protože jsem ty věci naházala sem. A uklízela jsem z toho důvodu, že jsem tady točila ten room tour, který chce celý TikTok český. Mám práci, jsem asistentka, já už jsem to říkala v předchozím videu, jestli jste ho neviděli, tak se opuste. A v tom videu jsem právě říkala, že jsem asistentka, ale nejsem asistentka, která prostě jako vaří kafe, ale prostě vyplňuju smlouvy, připravuju různý formuláře a jako je to docela fajn práce. Zareagovala jsem na jednu nabídku a natolik jsem jí věřila, že jsem prošla asi 5 pohovorama. A dostala jsem tu práci. Nevím, jestli to je Law of Attraction. Z většiny to dělám online a jeden den vždycky jsem v kanceláři. Takže takový pro mě docela fajn balance. Ježiš. Já jsem vydala TikTok, kde jsem... To je to takový trend, jo, že prostě děláte tu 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 tu. Vždycky tam máte jako věci, na které se mě často lidi ptají, prostě máte tam, jaký to je být gymnastka, jaký to je být holka, jaký to je chodit na vysokou školu a tak. A já jsem tam dala otázky, které přísahám, jsou to otázky, které padly, když někdo přišel k nám. Takže jsem říkala, jo, jako na náš dům padají často otázky. Tak jsem ho použila a lidi to hrozně nevzali. No, ale tak špatná reklama, taky reklama, přišlo spoustu nových lidí. Podívejte na tu radost. Fakt nikde jinde není tak toxická komunita jako na TikToku.
prostě na TikToku je všem všechno úplně uprdele, já nevím, jestli to je tím, že tam jsou převážně pořád děti. Já vím, že asi všichni chápete, jak funguje hate na internetu, ale tam prostě kluk ti napíše, že jsi nevděčná, jsi myslná jak prdele, potom si to rozkliknete a ten profil má pravopisné chyby už jenom v bio. Cvičit jsem nešla, protože mi šéfová naposílala úkoly, na kterých jsem musela pracovat. Takže to jsem dělala asi 2 hodiny, potom jsem si šla na oběd a teď jsem tady a mám tady ledový kafe. Každopádně teď nevím, teď mám takovou, jako, takový slabý moment, nevím, jestli jsou všichni na obědě nebo tak, ale nikdo se mi neozývá z těch úkolů. Já jsem ty úkoly jakoby nedopracovala ještě, protože mi to nešlo. A není chyba na mojí straně, je chyba někde v systému. Jsem si teďka volala se svým klukem. Je 1:30 a já konečně evidentně už práce asi nemám, nebo pořád čekám na ty údaje, který potřebuji k tomu, abych se posunula dál. Je taky, jsem teď měla úplně zen moment. Jsem si teď psala s kamarádkou, která mi říkala o nějakých mezilidských problémech, co se děli, co se dějou. A já jsem si tady prostě seděla u malin a prostě nemusím nic řešit. Je to krásný. V zenu. Tak já nechápu lidi, co dávají přednost trávit čas s lidma, než sami se sebou. Já to nechápu, já miluji být sama. Máme tady takový jako šťávy, tohle je ginger zázvorová. Zázvor má trošku pálit, tohle vůbec nepálí teda. A člověk by si myslel, že jsou 2 typy lidí. Lidi, co se sprchují ráno a lidi, co se sprchují večer. Ale já jsem ten typ, co se sprchuje úplně na random. Jako, si neexistují 2 dny, kdybych se sprchovala ve stejný čas. Zdravím. Já jsem teďko byla s Edinou. Edina je náš pes. Já nevím, jestli jsem to někdy říkala, ale máme psa. A přišla jsem teďkom domů a mám strašný hlad a já tady teďkom jsem teda jako sama. Zapomeňte na můj věk, jo, že mi je 22. A když prostě jsem doma, jako takhle jako ve svém hometown, a ne v Praze, ty buď venku. V Praze já jsem velmi dospělá, ale když jsem doma, prostě většinou máme plnou lednici a je tady o mě postaráno, nemusím tady jako tak nějak až na nějaký úklidy občasný nic moc dělat, tak tady prostě strašně zlenivím. A jestli takhle máte právě někdo taky, tak mi to napište do komentářů, protože já si připadám za sebe trošku blbě, ale co jsem chtěla říct, tak já jsem tady teďkom sama, už tady nemám prostě žádné jídlo. A já jsem hrozně líná si něco koupit. Mám tady kus chleba a asi si udělám, dobře, musím udělat míchaný vajíčka. Jinak jsem hodila na TikTok ten svůj house tour. A jako lidi to docela baví, já jsem si právě myslela, že, nebo bála jsem se toho, že budou říkat jako neukázala jsem všechny místnosti, prostě tohle je všechno, přitom mi to trvalo třeba 5 hodin. Tohle všechno je kvůli TikToku, jo, proto tady je takovýhle pořádek. Ale jako až na tuto skříň, na to jsem se vykašlala. Tady uklidila kvůli TikToku, natočila to, celý to trvalo prostě třeba 8 hodin s tím uklidem, pak ten střih, který mi furt nevycházel do hudby, takže mi to fakt jako trvalo mega moc dlouho, ale s tím, já se vždycky seru s věcma úplně neskutečně. Co se týče jako kreativní stránky, jinak jako věci do školy a do práce, ty trošku jako... Pokud na to kouká moje šéfová, do práce jsem velmi pečlivá. Čičko, jsem tam zapomněla dát olej. Už jsem to zkazila, že už se mi to trošičku připálilo. Tada! Paráda. Prozřeno! Já si volám, já fakt nechápu, proč mám mozek. Jo, já ho vlastně nemám. Někdo mi napsal do komentářů po TikTok, že nemám mozek, takže beru tuhle hloupou frázi zpět. Já vlastně mozek nemám. Ty vajíčka nemají úplně takovou tu konzistenci, kterou byste chtěli, když si děláte míchaný vajíčka, ale tak co už. Mám úplně brutálně dovolená mod. A čtu tady, česky to je stručná historie času, myslím, a je to knížka, kterou mám doma už přesně 2 roky a doposud jsem vlastně, já jsem ji jednou otevřela před těma 2 rokama a potom jsem nějak už si k tomu nenašla čas a je to od mýho bývalého přítele. No byla thumbnail tohle. Tak, já teďka budu mít trošku potichu, protože tak tam bydlí soused a on teďka krmí nějaký zvířata, který má jako u našeho plotu.
Ale každopádně jsem tady teď tak jako tančila, nějaký TikToky natáčela. Podívejte se, jo, já jsem to říkala teď ve videu, který jako hodlám teď točit, ale no teď už to tak hezky není, jak už je velká tma, ale předtím, jako kdybych prostě byla takhle, něco tady povídala a tam za mnou prostě byl západ slunce. Takže jsem trošku smutná, že to tady nemůžu dotočit a hlavně, že jsem si na to vzpomněla v půl desátý. Takže já si to tady jdu povolit a jdu natočit video nahoru, tam. A ozvu se vám, až to asi dotočím. Krásný večer. Máme večer, je půl jedný. Krásný nechty, jako vždycky. Já neumím si odlakovávat nechty, prostě nedělám to nikdy. Každopádně já už mám pocit, že mě bolí oči, protože dneska jsem zase koukala do počítače furt. Tím, jak ještě mám vlastně práci, jako to, čím si vydělávám, tak to je taky práce na počítači. Chápete, jako dvakrát svou práce. Moje práce je práce na počítači. Takže tím pádem teď trávím na počítači ještě o dost víc času než normálně a moje oči si říkají, jakože stačí. No, každopádně natočila jsem teda to video. Potom jsem vlastně nedělala vůbec nic. Už mám i zase moje oblíbený pyžamo. A jdu spát, tak nějak pomalu. Jinak dneska byl vlastně poslední den, co jsem tady byla sama. Zítra nevím vůbec kdy, ale přijede rodina zítra už. Takže tímto tady končím moje svobodné žití. Takže tímto já tady končím ten vlog. Jsem úplně strašně unavená. A letos prostě nějak jako docela jedu sudoku, takže si jdu asi ještě zahrát. Zahrát si ruku a půjdu spát. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase v dalším vlogu, videu, cokoliv. Pa.